OK, takže tohle video je trošku teda jiný, než normálně točím. Normálně byste u mě na kanále čekali jakože Minecraft video nebo něco, nějaký let's play, něco prostě gameplay, ale tentokrát to bude takový spíš povídací video s pár ukázkama, takže pokud chcete, tak si můžete tohle pustit do pozadí, protože tady budu hlavně kecat a hlavně říkat něco. A mám zaplay subcount, sorry, počkej, to odeberu. A tohle video teda bude o tom, jak jsem se dokázal ani ne za půl roku vytáhnout z 200 odběrů na skoro 20 tisíc, protože určitě hodně z vás začíná na YouTube nebo snaží se nějak prorazit na tom YouTube a možná vám tohle video pomůže, když vám řeknu, jak jsem to udělal já, teda zatím nejsem jako nějak známý, jo, samozřejmě, ale prostě už mám nějakou tu sledovanost. Někdo mě zná, jako někdo, celkem dost lidí, i to 20 tisíc skoro, takže za to vám strašně děkuju, za 20 tisíc odběrů bude totální speciál, už to mám úplně v hlavě připravený prostě, kámo, v hlavě úplně vím prostě, co úplně udělám jako speciál, ale v tomhle videu vám teda řeknu, jak jsem se z 200 odběrů dostal na skoro 20 tisíc, takže všechno to začalo tak, že jsem prostě točil jsem normální videa, furt jsem točil prostě a nějak se mi moc nedařilo, jako pár videí měli dobrý zhlédnutí, třeba kolem stovky, dvou stovky a takhle. Bylo to v pohodě, byl jsem s tím spokojený a měl jsem třeba kolem 100, 150 odběrů maximálně. A potom to už nějakou dobu existovaly shorts, ale to já jsem ještě nevěděl, jak to funguje, co to je a takhle. Takže jsem to nějak jako netočil, nic. A ve zkratce teda hodně mi k tomu napomohly shorts, fakt hodně. Bez shorts bych to asi nedotáhl tam, kde to mám teďka. A jo, takže potom jsem teda objevil jsem nějaký jako content, prostě, že bych tam točil nějaký jakože takový ty krátký videa. Vůbec jsem nevěděl, co o tom mám čekat, tak jsem vydal pár takových krátkých videí a měl to na začátek celkem pohodě, jako byl jsem s tím spokojený, protože na tu dobu jsem mýval třeba 40 zhlédnutí na videích, takže když jsem měl prostě třeba 100 zhlédnutí na shortu, tak to pro mě bylo úplně extrémně moc. A tak jsem tam vydal pár shortů, některý měli třeba 500 zhlédnutí. To ještě můžete najít u mě na kanále, když si dáte, že shorts a oldest. A jo, tak jsem teda začal shorty točit, plus ještě normální videa. A zase tím to všechno začalo. V začátku mi to nějak nefungovalo, ale tak to prostě vždycky je, než si úplně zvyknete a zjistíte to, co nejlíp funguje, tak to trvá. Takže jsem nějakou dobu točil shorts a potom jsem teda přišel na videa Minecraft ale, což mi strašně napomohlo. Mám z toho dohromady třeba milion zhlédnutí na kanále jenom z těchto videí, protože prostě tyhle videa pořád jedou, pořád to funguje. A když si prostě o ten odběr na konci řeknete, tak prostě vám to ty lidi, co se koukají na to 30-40 sekundový video, prostě dají, protože to dokouká každej. Když víte, jak to máte udělat, hlavní teda je to, aby tam byla nějaký rychlý intro, o čem to je, a potom prostě to můžete dát cokoliv a je velká šance, že prostě hodně lidí to dokouká. Takže teď vám tady ještě chci ukázat studio. Neberte to jakože nějak flexím. Jo, OK. Tady mám teda moje studio YouTube. Jak můžete vidět, tak poslední dobu to není moc úplně nejlepší, ale když se kouknete třeba sem a dáte, že views a největší, tak prostě tady můžete vidět, že ty Minecraft ale videa jsou fakt, některý fakt extrémně vybouchly, mám tady skoro 80 tisíc na nějakých videích a prostě tohle je teda ten hlavní, tady když se můžete kouknout, tak tady, no, když se kouknem, tak tady z toho mi přibylo 2700 odběrů, jenom z tohohle videa, takže to je úplně magořina. Tady z toho videa 55 tisíc, no a přibyl mi 1000 odběrů prostě. A tady tyhle videa hlavně mě teda jako strašně vyhouply, úplně extrémně. A myslím si, že to dokáže každej zeditovat takhle krátký video, natočit to prostě takhle krátký a myslím si, že to jako dokáže jako většina lidí, co už nějakou dobu jsou na YouTube. Myslím si, že to je dobrá věc na to, abyste rozjeli svůj kanál a potom postupně navázeli začali točit normální dlouhý videa. A tohle video točím hlavně z toho důvodu, že je smutný, že v téhle době jsou prostě lidi, kteří nepřejou ostatním úspěch, jenom proto, že jim se nedaří. Když jim se nedaří, tak automaticky prostě nikomu jinému se dařit nemůže. To znamená, že vám budou nadávat za to, že se vám daří, budou vám říkat, že nějakým způsobem podvádíte a tohle si vůbec neberte do hlavy. Hlavní je to, aby vám se to povedlo, aby vy jste z toho měli dobrý pocit a aby vy jste v tomhle měli nějakoukoliv budoucnost, protože pokud teda už chcete dělat ten YouTube, tak jak
určitě víte, hodně z vás, tak YouTube vydělává celkem dobrý peníze. Takže když se vám podaří fakt dobře jako fakt uspět, tak jste schopni z toho žít fakt jako klidně celý život, pokud vás to baví, nebo pokud prostě nebudete chtít dělat něco jiného, nebo pokud prostě nějakým způsobem vám neumře kanál. Takže tohle jsem hlavně chtěl říct, že pokud se bojíte začít, nebo vám se vám prostě nedaří, a nebo prostě nevíte, jak na to, abyste se posunuli, tak tady máte můj tutoriál, nebo můj způsob, jak se mě to povedlo. A jo, tohle asi z tohohle videa všechno. Chtěl jsem vám takhle jako ve zkratce říct, jak mě se povedlo tohle dosáhnout, jak já jsem tohle udělal, a chtěl jsem vám jak kdyby dát rady pro ty třeba, co to nepotřebuju, tak jsem chtěl hlavně jako natočit jen tak video, abyste jako věděli, jak mně se to povedlo, a pro ty, co to třeba potřebujou, nebo potřebují poradit, co mají dělat prostě, když se jim nedaří, tak tady máte tutoriál, co můžete, nebo nápad, co můžete jako udělat na YouTube, na vašem kanále, abyste se prostě posunuli. A jo, tohle video bylo celkem kratší a bylo takový trošku jinčí, než já normálně točím, takže doufám, že se vám tohle video taky líbilo jako moje ostatní, pokud se vám líbily. Pokud jo, tak mi na tohle video dejte like, dejte odběr, napište mi nějaký hezký komentář, protože musí se ocenit to, že to točím v 11:57 večer, takže jo, prosím, prosím, dejte tam ten odběr, like, všechno. Ještě se pořád snažím o těch 20 000, i když do konce prázdnin už to pravděpodobně nestihnu. Prázdniny končí za týden a pak jsou ještě 3 dny, kdy jsme doma, takže to asi úplně za týden už nestíhám dát 3 000 odběru, ale třeba se stane nějaký zázrak a dosáhnu to, takže jo, prosím, dejte tam odběr, like, napište nějaký hezký koment a zatím zdar.